Vstup do metra na Karlově náměstí se v úterý 9. října uzavřel. Dopravní podnik tady bude v následujících měsících vyměňovat eskalátory. Protože stanice Karlovo náměstí funguje už od roku 1985 a byly tu eskalátory původní ruské výroby, tak ten časový úsek je takový, že jsou dnes již na konci životnosti a neodpovídají bezpečnostním předpisům ani normám, které v České republice platí. Vstup do metra na Karlově náměstí bude uzavřený 10 měsíců, tedy do srpna příštího roku. Dopravní podnik připravil pro cestující informátory v reflexních vestách, kteří poradí cestujícím jak v češtině, tak i v angličtině. Budou zde v prvních dnech vždy od 7 do 7 večerní. Nejčastěji se ptají teda na další otevřené vstupy a na termín otevření stanice. Stanice metra Karlovo náměstí dále slouží cestujícím, ale pouze ze vstupu z Palackého náměstí. Ten druhý vstup tady bude zhruba na 10 měsíců uzavřen. Samozřejmě cestující mohou využívat i tramvajové linky. Dostanou se tedy k Palackému náměstí klasicky tramvajemi. No, moc mě to netěší, já tady přímo nahoře pracuju a je to takový docela nepříjemný. Pro mě. Jsem překvapená a asi přijdu kvůli tomu pozdě do práce. Věděla jsem o tom, moc velká změna to pro mě není, já tu akorát vždycky podcházím z jedné strany na druhou, akorát teda jako doufám, že to neskončí jak na Andělu, že to metro potom bude ty eskalátory ještě pomalejší. Kromě modernizace eskalátorů dopravní podnik počítá například také s částečnou rekonstrukcí podhledů. Celkem vyjdou opravy na 225 milionů korun. Natálie Forsterová, Televize Praha.